Dobrý den, já vás zdravím. Já se jmenuji Lenka a sešli jsme se tady, abychom si popovídali o tom, jak se máte, jak se vám žije. A kdo by chtěl být první? Nechám toho nejmladšího. Jo, Nechám Martina. tak dobře, tak začneme teda s tím nejmladším. Tak a já se vás rovnou zeptám, co vás v poslední době nejvíc potěšilo? Moja holka. Vaše holka? Já. Máte holku? Ano. Tak to je skvělý. A jak jste spolu dlouho? Od zubří. Aha, to znamená, že jste se potkali v Na Zubří? táboře. Na táboře v Zubří, tak jste spolu třeba už rok. No, bude to rok. Bude to rok, tak to budete slavit výročí. Tak a na co se teďka nejvíc těšíte v brzké době? Na zítra na fotbal. Na Těšíte se na... Senegal. Aha, paráda. Budete se koukat nebo budete hrát? Na Budete hrát? A co hrajete? Hrajete v útoku nebo spíš v obraně? obraně. Jo. Baví vás fotbal? Jo. Je to A váš... i hokej. A i hokej? Hrajete nebo se radši koukáte? Hrajeme hokejbal takovým s tím míčkem. Mhm. Tak to vám dělá radost? Ano. A co ještě vám dělá v životě radost? Všichni. A je rodina. Jo, rodina. Takže vám dělají radost lidi kolem vás? Ano. Jo. Tak a kromě fotbalu a hokeje máte ještě nějaké koníčky? 5. Zpíváte? Jo. A hraní na kytaru. A Učím se. co třeba nejradši hrajete a zpíváte za písničky? Tak učím se o kóř. Vlastně to nejde, ale jde mi to trochu. Jo. Takže ono to bude určitě čím dál lepší a za chvíli vám to bude úplně Ano. perfektně. Takže se učíte hrát na kytaru. A Ano. co byste třeba chtěl dokázat? Chtěl bych chtěl bych bývat zanetku na bytě. Co tak spolu děláte třeba nejčastěji? Hrajeme hry, posloucháme písničky, díváme se na hokej, mistrovství světa, Fandí, fandíme Čechům. tak to je super. A co třeba nakupování? Chodíte nakupovat? Ano, Co si nejradši nakupujete? sladkosti a nějaké ty oplatky a i rohlíky, Mhm. když mám chuť. A A kofolu. taky dovedete si třeba sám i něco uvařit? No, snažím se. Co nejraději vaříte? Míchané vajíčka. Jo? Ano. Jak to jste šikovnej, to je perfektní. Tak, teď tady mám otázku. Pomáhá vám někdo doma zvládat jako tu péči o tu domácnost? Máte nějaký pomocníky? Ano, vychovatelky, asistentky takové. A čím vám pomáhají? Vařením, Mhm. práci. Máte nějakou práci? Práce jako úklidu. Mhm. Baví vás to? Děláte Ano, to rád, jo? ano. A jak to probíhá, ta vaše práce? Chodím na údržbu za chlapama. Mhm. A chodíte tam rád? Ano. Jo. Každý den chodíte do práce? Každý den až do prádelny. Mhm. Tak toho máte hodně. Jo. Mhm. Tak a teď mi řekněte, když jste říkal, že vám největší radost dělá vaše rodina, tak jak často třeba spolu trávíte čas? A chodím za mamkou pomáhat jí. Pomáhat mamce? Ano, A jak často se vidíte s maminkou? dobře. Hezky se vidíme. Vidíte se a třeba každý Často. den? Často. Každý den třeba nebo jednou za Ano, týden? Mhm. jednou za týden. Jo.
A máte to k ní daleko? kousek. A tak mi něco řekněte o té vaší holce. Jak jste se spolu seznámili? Na druhý den na diskotéce. Fakt? Ano, Tak jste se hned zamilovali na první pohled do sebe. já. A teďka spolu chodíte a tak co spolu nejraději děláte? Jezdíme na výlety. No a jak často se spolu můžete vídat? Každý den nějakou telefonu, Jo, když mám hotovou práci. dobře. A třeba když se chcete vidět naživo, tak k sobě jedete autobusem, nebo jak to děláte? A když si pro mě dají do autem. Mhm. Tak a teď jste říkala, že spolu budete rok? No, bude to. A jaký spolu máte plány do budoucna? To ještě nevíme. Cítíte se teďka spokojený tak, jak žijete? Ano, Jste na něco hrdý, co dokážete třeba? na netku a na mamku. A na sourozence. Máte je rád? Jo, a na kamarády. Aha, máte hodně kamarádů? Ano. Pomáhají vám nějak, nebo vy jim třeba? Ano, pomáhám jim a oni mě taky. A poznáváte rád nové lidi? Ano, Aha. Takže jste rád mezi lidma. ano. Mhm. Ještě mi řekněte, co je třeba váš nejoblíbenější film, nebo nějaká knížka, nebo hudbu, jakou posloucháte? Eragon, film, pak knížka Tajemství projetěného košíku Mhm. a hudba Naše cesty Marek Straceny. Mhm. Takže rád posloucháte písničky i si čtete knížky. Ano, Mhm. no nečtu, ale dívám se na videa. Aha. Máte třeba nějaký domácí mazlíčky? Třeba pejska nebo... Máme doma u mamky pejska, 4 koťátka Mm. a 2 kočky. Mhm. Máte, že mi řekněte, cestoval jste někdy do zahraničí mimo Českou republiku? Já byl jsem ze školou v Chorvatsku, v Řecku, v Itálii. Mhm. Jak se vám tam líbilo? Dobře, pěkné moře, Mhm. Tak jste si to tam užil. ano, Mhm. Se školou, takže tam byli i vaši kamarádi a ano, bylo to prima. jo. Tak paráda. Že je něco, co byste chtěl vzkázat ostatním lidem? Nějaký pozdrav třeba, nebo nějaký vzkaz pro lidi? Chtěl bych se, aby mladí pouštěli starší lidi do autobusu si sednout. A jak je to různá doprava. Mhm. Tak to je krása. A ještě, aby mladí, když třeba jde starší chodec, tak aby zastavili Mhm. a pustili mladého předchůdce. Staršího předchůdce. Jo. Takže vy jste takový jako gentleman vlastně, že? Ano. Mhm. A, a ještě když třeba jde nějaká vychovatelka, tak ji pustí. Mhm. Tak jo. Tak to by bylo asi s váma všechno. Děkuji moc, že jste mi odpovídal na otázky. Jo.